Just I want to share you about God's kingdom. Takže rád bych se sdílel o tom tématu, které jsem dostal o Božím království. Kingdom of God grows in the face of trials. A ten název je, že Boží království roste ve zkouškách. Bible verse is from Matthew chapter 13, Takže Matouš 13, from 21 to 32. od 21 do 31. Ale nemá v sobě kořen a je nestálý. Jakmile kvůli slovu nastane soužení nebo pronásledování, hned odpadá. To trní je zase to z toho, kdo slyší slovo, ale starosti tohoto světa a oklamání bohatství to slovo dusí. A tak se stává neplodným. Do dobré země je zase to u toho, kdo slyší slovo a rozumí a který opravdu přináší úrodu. Někdo 100násobnou, jiný 60násobnou a jiný 30násobnou. Pověděl jim další podobenství. Nebeské království je jako když člověk rozsívá na svém poli dobré semeno. Ale zatímco lidé spali, přišel jeho nepřítel, nasel mezi pšenici koukol a odešel. Když pak vzešla stébla a přinesla úrodu, tehdy se ukázal i koukol. Služebníci toho hospodáře tedy přišli a ptali se ho: Pane, nenasel jsi na svém poli dobré semeno, odkud se tedy vzal ten koukol? Odpověděl jim: to udělal nepřítel. Služebníci se zeptali: chceš, abychom ho šli vytrhat? On řekl: nikoli, protože byste při trhání koukoli mohli vytrhnout i pšenici. Nechte obojí růst spolu až do žně. Včas žně řeknu žencům: vytrhejte nejdřív koukol a svažte ho do snopu, do spálení. Pšenici ale zhromážděte do obilnic. Pověděl jim další podobenství. Nebeské království jako hořčičné zrno, které člověk vzal a zasel na svém poli. To zrnko je sice nejmenší ze všech, ale když vyroste, je větší než jiné byliny a je z něj strom, takže ptáci přiletí a uhnízdí se v jeho větvích. Thank you. In this verse, V tomhle verši Jesus, he is used amazing parable. a Ježíš tady přináší skvělé podobenství. He is mentioned about seed. Mluví o semenu Also he is mentioned about soil. a také mluví o půdě. The seed is the word of the kingdom. To semeno je Boží slovo. Or the seed is the word of God. Je to Boží slovo. Soil is, he mentioned that the soil is different types of receptivity or different type of hurt. A ta půda, ta vlastně reprezentuje různé druhy srdce. As a human being, My jako lidé, we all of us need to grow spiritually. my všichni potřebujeme duchovně růst. But the growth doesn't happen instantaneously. A ten růst se nestává okamžitě. But true growth often happen in trials. Ale častokrát ten růst vyžaduje, že procházíme zkouškami. Most of the time trial is in our life. A mnohokrát ty zkoušky jsou součástí našich životů. So that Jesus used that parable seriously. A když Ježíš mluví o tomhle podobenství, myslí ho velice vážně. So he said that about shallow roots. A on také mluví o těch kořenech, které jsou na povrchu. Shallow root is not survive. A ty kořeny, ty mělké kořeny nejsou schopné přežít. Shallow root is always okay if there is no any problem. A ty mělké kořeny jsou bez problémů, nebo nejsou problematické, když se nevyskytne žádný problém. But some kind of challenge is there. Ale určitá výzva, For example, you planted one tree. například když zasadíte strom, The root it is shallow. na počátku ten kořen není dlouhý, není Maybe hluboko. the tree or that plant is grow. A když ta rostlina nebo ten strom If vyroste, there is no any problem, it's okay. if there is no Any problem, it's okay. takže když se nevyskytne problém, tak je to v pořádku, že ten kořen nejde hluboko. But one day, Ale jeden den a big wind will come.
Ale když přijde velký vítr and pushing that tree or that plant, a opře se do toho stromu nebo té immediately rostliny, that tree will be fell down tak spadne na zem, because it is not deep rooted, protože není hluboko zakořeněný. because it is shallow rooted. A je to jenom někde na povrchu. When the trouble will come to in these trees, it's already gone. Sorry if. Terrible situation will Aha, a come když to. přijdou nějaké potíže, tak ten strom je prostě zničený. Yes, as a human being, why Jesus used this for us as a parable? A Ježíš použil tohle podobenství pro nás, jako pro lidi. Shallow rooted people, A lidé, kteří nemají hluboké kořeny, when persecution will be there, když přijde pronásledování, they are not standing. nejsou schopni ho ustát. They quickly will fail. Prostě padnou. Jesus compares this with humans people hurt. A Ježíš použil tohle podobenství k připodobnění k lidskému životu. Just like shallow soil. Jako mělká půda, That's not deeply and take the roots. kde není možné zakořenit hluboko. Those kind of people, they received the word of God joyfully, A jsou to lidé, kteří nadšeně přijímají Boží slovo, but they don't have no roots. ale nemají žádné kořeny. Persecution or some problem is there, they want to lift God. A to prakticky znamená, když přijde pronásledování nebo nějaké těžkosti, They don't want to follow him. tak opustí Boha a nechtějí ho nadále následovat. In our country, V naší zemi there are a lot of persecution my čelíme mnoho pronásledování because of your believing. díky naší víře. I think in this country, Myslím si, že u vás you have right to believe whatever you want. vy můžete věřit, čemu chcete. But in our country, that kind of right we don't have. Ale u nás v Etiopii my takovou výsadu nemáme. For example, I want to share my testimony. You want? To share my Já testimony. bych chtěl sdílet svoje svědectví. When I have been 10 years old, Když mi bylo 10, I knew Christ. tak jsem znal I heard Krista. about a good news. Slyšel jsem tu dobrou zprávu. Just I accepted Jesus as my Savior and the Lord. A v 10 jsem přijal Ježíše jako svého My spasitele. family was Coptic Orthodox. A moje rodina byla koptsko-ortodoxní. They said that you don't have right to follow Jesus. A oni mi řekli, ty nemáš právo následovat Ježíše. And if you want to follow Jesus, Pokud chceš následovat Ježíše, you don't have right to live with us. tak nemáš právo, aby si nadále žil s námi. And I chosen him. Ale já jsem si zvolil Ježíše. I want to live with him. Já chci žít s ním. Then immediately they persecuted me from home. A oni mě okamžitě vyhnali z domu. They sent out from home. Prostě mě vyhnali na ulici. I have been on the street A žil jsem na ulici. for 4 days, for the first 4 days and nights. První 4 dny jsem strávil, 4 dny a noci jsem strávil na It ulici. has been very, very hard situation for me. A bylo to velice, velice těžké. I don't have any experience outside of home. Nikdy jsem nežil na ulici, neměl jsem žádnou That's my zkušenost. first time. To bylo úplně poprvé v mém životě. Without shelter, without food. Neměl jsem jídlo, neměl jsem kde přespat. Imagine for 10 years old. Představte si, že je vám 10 let. But I am decided how I want to continue. A I will continue with Jesus. ale já jsem se rozhodl, že budu nadále žít s Ježíšem. How can I will survive from my bitterness? Ale říkal jsem si, jak já přežiju tu svoji hořkost, kterou jsem měl. That was my prayer. To byla moje modlitba. And then finally I am decided to do something. Ale rozhodl jsem se udělat něco, Then I'm thinking which kind of work I will do. co budu dělat, abych získal příjem. I'm decided to shining shoes. A rozhodl jsem se, že budu čistit boty. Yes, I'm starting to shining shoes. Takže jsem začal pracovat jako čistič bot, To live and to worship Jesus. abych mohl přežít a uctívat Ježíše. And I'm starting that work. A začal jsem I'm tuhle práci. survived after that. A to byl způsob, jak jsem mohl přežít. And then I grow up with him A vyrostl jsem spolu s ním. because of that persecution. Díky tomuhle pronásledování I'm not fail. jsem neodpadl. Why?
Proč? My Sunday school teachers, Protože učitelka mojí nedělní školy they did amazing thing in my life. udělala fantastickou práci They teach me a good word of God. v mém životě, protože mě učila Božímu slovu. I wanted to be a deep rooted. Chtěl jsem být hluboce zakořeněný They shown for me strengthness. a ukázali mi sílu. They shown for me about of His grace is sufficient. Ukázovala mi tu efektivitu a sílu být v něm. So because of that, when the persecution was there, A díky tomu, když přišlo pronásledování, I have been also with Him. jsem byl pořád s ním. I have been strongly attached with God. Jsem byl silně napojený na Boha. The other, Jesus what He said that about the earth is thorns. A další věc, kterou říká Ježíš, tak jsou ty trny. This life just like different kind of challenges also there. A život přináší různé výzvy. So some soils are, it is full of thorns. Soil. Some Aha. soils are. Takže některá půda může být plná trní. It is destruction is there. Je to takové vyrušení And also an anxiety is there. a je tam taky úzkost. A different kind of problem is there. A reprezentuje to různorodé problémy v Also životě. it shows us about our heart again. A znovu to ukazuje na naše srdce. These things are attacked us. To jsou věci, které nás napadají, které se nás dotýkají. This kind of problem is always in our heart. A ten problém je vždycky v našem srdci. Slowly also it kick our spiritualities. A pomalu se snaží vytěsnit naši Yes, duchovnost, we will feel loneliness. abychom se cítili osamocení. That kind of soil is just like it shows also our heart. A tenhle typ půdy vlastně ukazuje na to, jaké naše srdce skutečně je. Also, Jesus mentioned about good soil. Ale víme, že Ježíš tam mluví i o dobré půdě. Good soil, it has his berry fruits. A dobrá půda, ta přináší ovoce. Who hears the word of God, Ten, který slyší Boží slovo, it understand very well. rozumí velmi dobře Also, they want to start to live in that way. a je připravený žít tímhle způsobem. This soil is receiving the seed. A tahle půda přijímá semeno They hold very well a to semeno tam žije dobrým to způsobem, give very fruits. aby v budoucnu vydalo mnohé ovoce. It gives for us a great challenge always. Ale je to vždycky obrovská výzva pro nás, pro lidi. Because seed is not grows instantaneously. A my víme, že to semeno nevyroste ze dne na den. Or seed is not grow overnight. Není to prostě rychlý proces. If you planted something, Když něco zasadíte, you can't see tomorrow. It takes time. Není to prostě hotové ráno, ale vyžaduje to čas. Especially to see fruit. A především, když chcete vidět ovoce. For example, you will plant one avocado or apple. Nebo když třeba zasadíte avokádo nebo And jabloň. you can't expect tomorrow I want to get fruit. Na druhý den nemůžete očekávat, že budete sklízet ovoce. Even the soil is good, Přestože ta země je kvalitní, but it takes time. ale vyžaduje to čas. So seed, it takes time to grow. A semeno, aby vyrostlo, vyžaduje čas. But it will grow in healthy way. Ale když je v dobré půdě, tak vyroste ve zdravý strom a ponese ovoce. So that God's kingdom Boží království, grows in different kind of challenges. i to Boží království roste ve světle nebo v okolnostech různých výzev. But Jesus used that parable. Proč Ježíš použil tohle He podobenství? said about the weeds. Wheat? Weeds. They are planted weeds. Aha, on mluvil o setí When the farmers, they planted weeds, obilí. To je to slovo. Takže když farmář zase obilí, at the same time in that weeds, the enemy will planted his own.
tak víme to, o čem mluví Ježíš, že nepřítel tam zase je ten koukol. Among those good weeds, Mezi tím dobrým obilím. he is not allowed one to destroy all of that. Who is not allowed? He is not allowed to destroy all of the weeds. Aha, ale the enemy. No, Jesus, he don't want to. He is not saying just remove all. Aha, a on vlastně v tom příběhu říká, aby nevytrhávali ten koukol, ale aby to vzali všechno i s tím obilím. But he says that just we will wait. Aha, tak opačně. On říkal vlastně, nevytrhávejte ten koukol, protože s tím vezmete i to obilí. Ale on řekl, počkejme. What the evil is so, I přesto, že tam je to špatné, when the time will come, ale přijde čas, it will be identified. kdy to bude zjevné, co je dobré a co je špatné. God allowed both will grow in unity A Bůh nechal, aby obojí rostlo v jednotě. until the harvest time will come. Až do toho, kdy přijde čas When the úrody. harvest time will come, Když přijde čas sklizně, at that time we will judge. He will judge also. to bude čas, kdy budeme moct rozsoudit, co je dobré a co je špatné. Said about mustard seeds. Mustard seed. A když budeme mluvit o tom hořčičném semínku, He mentioned about yeast. mluvil o kvasu. Yeast always it takes the fermentation point. A než začne kvas kvasit, tak, A little yeast will fermented alls. tak když vložíte trošku kvasnic do těsta, tak to vlastně proroste celým tím těstem. And this the kingdom of God started from small things. A my víme a na tom vidíme, že Boží království začíná skrze malé věci. But grows to something as a massive. Ale vidíme, že to roste v něco obrovského. A little yeast affected all or the whole dough. Takže kousek kvasnic vlastně prokvasí celé těsto. So my application for all of us, A taková určitá aplikace pro vás, are we spiritually deep enough tak jsme duchovně dostatečně zakořeněni, to survive pressure? abychom odolali tomu tlaku. A lot of pressure are now around us. A čelíme spoustě tlakům. Different kind of noises are around us. Různý druh hluku je kolem nás. Are we spiritually rooted? Jsme duchovně zakořeněni. Do you run to God in terrible time or away from Him? A otázka zní, kam utíkáš v čase těžkostí? Utíkáš k Bohu nebo od Boha? What's choking your growth? Co vlastně dusí ten tvůj růst? Sometimes some entertainment, Možná nějaká zábava, maybe wealthiness or money možná peníze or fear. nebo strach. Are you just hearing sermon Posloucháte pouze kázání, or is God's word grows rooted in your life? a nebo to je Boží slovo, které ve vás roste a je zakořeněné? My encouragement for all of us, Mám povzbuzení pro nás všechny. don't be discouraged Nebuďte zklamaní, by evil around you. když vás obklopují těžké a zlé věci. Always, Vždycky. God sees it Bůh je ten, který to všechno vidí. and He will deal with it. A on se o to postará. There are always noise, there are always problems around us. Vždycky kolem nás je něco, co nás vyrušuje, jsou tam problémy. We don't want to discourage A nechceme být because God is in charge of us. frustrovaní, protože Bůh je ten, který to má He is pod kontrolou. He is in charge of us. On se o nás stará. You want to fight for us. On je ten, který za nás bude bojovat. I know there is a lot of challenges, A vím, že čelíme mnoha výzvám, but He is our ultimate keeper. ale on je ten finální, kdo se o nás stará. Also, don't despise in small beginnings. Tak nebuďte znechuceni malými začátky, The kingdom of God is grown from a small beginning. protože Boží království začíná z těch malých začátků. Then it will come to powerful. A
postupně se stává mocným. Even in our life, I v našich životech. things will start from small. Častokrát ty věci začínají malými věcmi, On the way it will become to grow. ale na té cestě začínají růst. My conclusion, A můj závěr, the kingdom grows in good soil. to Boží království roste v dobré půdě. Even through the hardships are there. I přesto, že čelíme těžkým věcem. We have a lot of hardships, Takže máme spoustu výzev, but his word is in our hearts. ale jeho slovo je v našich srdcích. We will win the situation A my přejdeme přes tu situaci. because of our deep-rooted life, Díky tomu, že náš život je hluboce zakořeněný. because of our good relationship with his word. Díky tomu, že máme dobrý vztah k jeho slovu. So your faith is stated in trials, Když tvoje víra je zkoušena, but God uses your trials to grow something internally. tak věřte, že Bůh používá tyhle časy pro věčnost. We want to ask ourselves always, A ptejme se sami sebe vždycky. am I shallow? Jsem někde na povrchu? I am distracted? Jsem vyrušený? Or am rooted? Nebo jsem zakořeněný? That's our question for our life. To jsou otázky pro naše životy. If we are deep-rooted, Pokud máme hluboké kořeny, our life will bring fruits. naše životy přinesou ovoce. So my life is bringing fruits? Můj život pak přináší ovoce. That's a question for all of us. A to je otázka pro každého z nás. Přinášíme ovoce. I want to share you one true testimony and then I will conclude. A na závěr bych s vámi chtěl sdílet jedno svědectví. I grew up in Ethiopia Vyrostl jsem v Etiopii. when I born in Jimma. Narodil jsem se v Džimě. When I have been 2 years old, Když mi byli 2, my dad is passed away. můj tatínek zemřel. Someone is killed him. Někdo ho zabil. And then I am asking my mom when I became to 5 years old, A když mi bylo 5, tak jsem se ptal svojí maminky. especially the holiday season, I am really eagerly need my dad. A většinou, když byl nějaký svátek, tak jsem se těšil, že bych viděl, těšil jsem se, abych viděl svého tatínka. I am asking my mom, A vždycky jsem se ptal maminky. Mom, where is my dad? Mami, kde je můj taťka? She said he is in rural area. A maminka říká, on je někde daleko, daleko od nás. He will come one day. Ale jednoho dne přijde. Then I'm eager to meet my dad. A já jsem se těšil a toužil jsem ho potkat. Always I'm waiting. Vždycky jsem na něho čekal. But my mom, she don't have any income, Moje maminka neměla žádný příjem v té době. so that she gave me for her brother. A proto se rozhodla, že mě dá svému bratrovi. I wanted to grow with my uncle. Takže jsem vyrůstal u svého strýčka. When I became to 7 years old, A když mi bylo 7, I'm asking my uncle, tak ptám se svého strýčka. my uncle, where is my dad? Strejdo, kde je můj tatínek? Why he will not come here? Proč nikdy nepřišel, nepřijde sem? And he told me that, your dad is passed away. On říká, víš co, tvůj tatínek je mrtvý. At that time, I'm crying A já jsem začal plakat. because I have hope to see my dad. Protože jsem do té doby měl naději, že ho jeden den uvidím. But he told me that it's bad news. A on mi řekl tuhle Then I'm crying. smutnou zprávu a já jsem plakal. And then he is asking me, Pak se mě zeptal. what do you do when you meet your dad's killer? A říká, co bys udělal, kdybys potkal vraha svého otce? I told him, I will kill him. A já mu říkám, zabil bych ho. He said, oh, it's a good idea. He On said říká, that. to je dobrý. I want to train you how you want to revenge your dad's killer. A já bych tě rád vyškolil v tom, jak bys měl zabít člověka, který zabil tvého otce. He started to train me. A tak mě začal trénovat. For 3 years, I took a good training. A po 3 roky jsem měl dobrý trénink. When I became to 10 years, A když mi bylo 10, I knew Christ. tak jsem poznal Krista. I became to new born. Znovu zrodil jsem se. Because of that, in Sunday school, A díky tomu v nedělní škole my Sunday school teachers, they teach me about love and forgiveness. a ta učitelka v nedělní škole mě vyučovala o lásce a odpuštění. At that time, I'm crying. A já jsem plakal. My Sunday school teacher, she's asking me, what's wrong with you? A ta učitelka nedělní školy říká, co se ti stalo? I said nothing.
A já říkám nic. Because my point of crying was, A ten důvod, proč jsem plakal, why I am here? kladl jsem si otázku, proč Why jsem I am tady? listening this word of God? Proč poslouchám tohle boží slovo? Is there no any option to revenge my dad's killer? Takže tady není žádná naděje, abych pomstil smrt svého otce? That was my crying point. A to byl ten důvod, proč jsem plakal. And then I decided to live Tak, my way. tak jsem se rozhodl, že budu žít svým způsobem. And then I'm praying, A modlil jsem se, I'm přemýšlel jsem. thinking always about my dad's killer. A častokrát jsem přemýšlel nad vrahem mého And otce. then I'm starting to read the Old Testament books. A v té době jsem četl Starý zákon, I read some war histories. historii Starého zákona. And then, it's helping me. A to mi pomohlo v mém I přemýšlení. think I will have right to revenge my dad's killer. A tak jsem nějak nabyl přesvědčení, že mám právo zabít vraha svého otce. I'm thinking in that way. Takže tímhle způsobem jsem And then when I přemýšlel. became to 18 years old, A když mi bylo 18, I wanted to revenge my dad's killer. I'm decided. tak jsem se rozhodl, že pomstím vraždu svého otce. And then I wanted to get final confirmation from God. Ale chtěl jsem jakési finální potvrzení od Boha. I decided to pray and fasting in my mother's church. Takže ve svém sboru jsem se rozhodl, že 6 dní se budu modlit a postit. I took 7 days and nights. Takže 7 dní a nocí. And finally, the Holy Spirit is challenging me. Na konci přišel Duch Svatý a vyzval mě. Just I wanted to give forgiveness for that family. A říká, měl bys odpustit té rodině. It was painful for me. Bylo to velice bolestivé. I'm struggling with myself A byl to vnitřní zápas, to obey. abych poslechl, co mi Bůh řekl. Finally, I am decided to go. A nakonec jsem se rozhodl jít. My dad's killer, he lived far from my town, around 284 kilometers. A necelých 300 kilometrů bylo místo, kde žil vrah mého otce. I'm traveling there. A takže jsem se rozhodl tam odcestovat. I know him in the picture, Měl jsem jeho fotku, but he didn't know me. ale on mě neznal. I found him, Když jsem ho našel, and then I shared for him something. tak jsem s ním něco sdílel. I told him about God's love. Začal jsem s ním mluvit o boží lásce. I told him he is a senior person. A říkal mu, jsi starší člověk? I told him the only way to know God is Christ. A řekl jsem mu, ten jediný způsob, jak poznat Boha, je Kristus. And then I invited him to accept him as his Savior and Lord. A nabídl jsem mu, aby přijal Ježíše jako svého spasitele. Then he is laughing on me. A on se mi vysmál. In our country, V naší zemi there are say, je takové rčení. just born again Christians, Znovuzrození křesťané, or that kind of believing is, nebo takový způsob víry, it's white people's believing. je to víra bílých lidí. It comes with maize or corn. Přišlo to s moukou a kukuřicí. And by different kind of charity it comes, this religion. Což znamená, že tohle náboženství přišlo skrze charitativní Then he práci. says that, you young men, I know what you are saying now. A on mi říkal, mladý muži, já vím, co mi tady This říkáš. is the white people's believing what you are shared for me now. To, co mi tady říkáš, to je víra bílých lidí. I told him, believe me, it is not. A já mu říkám, věř mi, není. Your life is in my hand. Věř, tvůj život je v mých rukách. How it could be, he said that. A on říká, jak by tohle bylo možné. You remember before 16 years, A já mu říkám, pamatuješ si před 16 lety? you killed somebody. Jsi někoho zabil. I'm his son. Já jsem jeho syn. I'm finding you for long time, A já jsem tě hledal dlouhou dobu, to revenge and to kill you. abych ti odplatil a zabil tě. But what I share for you, Jesus, Ale já ti sdílím Krista, he won my life protože on změnil můj život. and he took my grievance. On vzal ten nářek. Because of that, today I'm here. To je ten důvod, proč jsem dnes tady. Forgive you, forgiveness. Abych ti odpustil. He is shouting. A začal křičet. He is shocking. Je v šoku. He is crying. Začal plakat. And he is asking me, are you willing to be with me in my home?
A položil mi otázku ten muž. Yes, I can, I Šel said. bys, prosím, se mnou ke mně domů? A já říkám ano. I'm traveling with him. When I reach his home, Takže když jsme dojeli k němu domů, also he's shouting and crying. tak začal znovu křičet a naříkat. In our culture, V naší kultuře, if you are shouting and crying, když začnete naříkat, křičet a plakat some new person with you, s někým neznámým v jeho přítomnosti, it means your relatives are passed away from some place. někdo z vaší rodiny zemřel. And his wife, she's asking me, who passed away? A přišla, když začal plakat, tak jeho žena přišla ven a ptá se, kdo zemřel. I said, no one. Já říkám, nikdo. Calm down. No, uklidni se. Do you remember before 16 years? A pamatuješ si před 16 lety? Your husband he killed someone. Tvůj muž někoho zabil. I'm his son. A já jsem jeho syn. I'm here today A jsem tady dnes, to give forgiveness for you. abych vám odpustil. Just because of God's grace, A je to jenom díky Boží milosti. I did. Jsem byl schopen odpustit. This history is not from my reading a book. To není svědectví, které bych někde četl. I'm not hearing from somebody, Není to, že bych to od někoho but it's slyšel, my own history. ale je to můj osobní příběh. I'm not proud of that, Nejsem na to hrdý, but I'm proud of by grace of God. ale jsem hrdý na Boží milost. Because of him, I did that. Jsem byl schopen tohle udělat. By myself, I can't. Kdyby to bylo na mě, nejsem But toho his schopen. grace was sufficient for me. Ale ta milost byla dostatečná pro to, abych to udělal. I want to challenge you, my brothers and sisters, Chtěl bych vás vyzvat, bratři a my sestry, dad and mom. můj otec a moje máma. A lot of grievance will be in our heart. Sorry, Lot. A lot of grievance Takže mnoho zármutku bude v našich srdcích. and bitterness is in our heart. A bylo mnoho zármutku a mnoho hořkosti v mém srdci. Someone is maybe hurted us A možná vás někdo taky zranil. in different way. S různými způsoby. It's to hurt. No, the reason is enough for us. A ten důvod zranění není kvůli nám, But I want to share you for ale, you. ale chtěl bych vám předat Our master náš mistr on the cross, na kříži he said for us, zemřel za nás. Father, A taky řekl, Otče, forgive them. a on řekl, Otče, odpusť jim. They didn't know what they do. Oni nevědí, co činí. So he is our master. A on je náš mistr. If we are following him, A když následujeme jeho, we don't have option. nemáme jinou možnost. Our option is to obey and to follow his path. Ta jediná možnost je následovat jeho. He is ultimate forgiver. A on je ten He konečný, is lovely God. ten, který odpouští. So because of that, I did that. A díky tomu jsem byl schopen tohle Then učinit. finally I'm asking that person. A na závěr jsem se zeptal toho člověka. Already I lost my dad Já už jsem ztratil svého otce because of you. kvůli tobě. I live without dad. A dosud jsem žil bez otce. I grow through a lot of challenges A prošel jsem mnoha and těžkostmi. different kind of traumas. Zažil jsem různá traumata. Are you willing to be my dad now? Jsi ochotný se stát mým otcem? That was my question for him. Sorry? That was my question for To him. byla moje to jsem se ho zeptal. He is crying. A začal plakat. And if you allowed, yes. Když mi to dovolíš, tak ano. And then I invited him. Tak jsem ho pozval. If you want to be my dad, Když nebudeš mým otcem, you want to know Christ. tak nepoznáš Krista. He is here. A on je tady. He want to give for you forgiveness. A on ti chce dát odpuštění. And he want to be your dad. On chce být taky tvým otcem. That way I'm asking and invite that family. I invited that family. A já jsem pozval tuhle rodinu Finally, they accepted Jesus as a a celá tahle savior rodina and the přijala Lord. Krista jako svého spasitele. That was my highlight. A to byl ten zářný moment. That was really for me is a great joy. A to byla opravdu velká radost. My brothers and sisters, Bratři a sestry, the kingdom of God Boží království grows in different kind of challenges.
roste skrze různé těžkosti. So our way maybe you are passing in different kind of challenges. Možná procházíš různými výzvami. Sometimes you are not sharing your challenge for others. You are not sharing your challenge for A others. možná o svých výzvách nemluvíš s ostatními. Sometimes you have your own bitterness. Možná sám řešíš nějakou hořkost, But I told you that ale chtěl bych ti říct, our master, his grace is sufficient for all of us. jeho milost je dostatečná pro každého z nás. He called us to serve his kingdom. On nás povolal, abychom sloužili jeho království. We are his children. My jsme jeho děti. At one day, at one place, we want to be live together. Jednoho dne budeme všichni na jednom místě, budeme žít pospolu. Or now we are living in different kind of continents. A momentálně žijeme každý na jiném místě, jiných kontinentech. But one day we will live together. Ale jednou budeme spolu. We have one home. Máme jeden domov. We have one place. Máme jedno místo. Our master, he prepared for all of us. A náš mistr připravil místo pro každého z nás. Thank you so much. Díky moc. May God bless you. Bůh vám žehnej.